Vydejte se s námi prostřednictvím tohoto záznamu pod jihozápadní stěnu 8000 Makalu. Půjdeme krajem rýžových políček, osadami etniky Limbu a Šerpů a výše bujným mlžným lesem, tvořícím s bílými vrcholy hor nádherný kontrast až do jedné z nejdivočejších přírodních rezervací. Tou je rezervace Makalu Barun. Po 10hodinovém letu čistého času jsme přistáli na mezinárodním letišti v Katmandu. A okamžitě nás pohltila hektická atmosféra turistické čtvrti Támel. Po únavné cestě však toužíme po klidnějším prostředí. To nám nabídne bývalá metropole mocného království Pátán a jeho náměstí. Náměstí zde zdobí řada skvostných chrámů. Největší oblibě se u místních těší Krišnův chrám. Častým motivem výzdoby chrámů, a tak je tomu i zde, jsou témata z Kamasutry. Další úžasnou historickou budovou zde je Královský palác a pak muzeum. Z bohaté nabídky vybavení paláce jmenujeme alespoň lázeň ze 17. století. Mosaznou napouštěcí hlavici lázně zdobí plastiky Šivy a Parváty. Zbytek času využíváme k návštěvě významné stupy, v jejímž nitru je ukryta relikvie samotného Buddhy. U mladého obchodníka pak ještě nakupujeme svíčky, které zapalujeme za naše známé a za šťastný návrat. Jsme sice skupina širokého věkového rozptylu, ale dobře se jí známe z mnoha treků. A tak ráno společně odlétáme do obce Tumlingtar a odtud dál autem do obce Num. Tato obec je zároveň výchozím místem našeho treku. Na Nepál obec neleží nijak vysoko, ale přesto musíme ještě sejít o 800 metrů níže do údolí řeky Arun. Ve skutečnosti tedy zahájíme náš trek ve výšce pouhých 740 metrů. Sestup je velmi příkrý, stejně jako následující výstup za mostem přes řeku Arun. Procházíme subtropickou krajinou mezi rýžovými políčky. Během výstupu se stavíme ve skromném teahouseu na oběd. Také míjíme první značení, které potvrzuje náš správný směr. Po necelých 5 hodinách čistého času jsme v cíli první etapy. Jsme spokojeni s naším výkonem a tak nám zaslouženě chutná. Ale to je tak ona, ta píseň, jakože opravdu, jakože to není strašné. Druhý den ráno, dříve než vyrazíme, připravujeme občerstvení a především tekutiny. Hlavně pak ve vyšších polohách je nutno dostatečně pít. Počasí nám zatím přeje a my se těšíme z nových dojmů, které nám exotické prostředí nabízí. Ráz krajiny je stále podobný jako předešlý den, ale to se již během zítřka změní. Za sebou necháme trvale osídlené území a dál zůstanou jen sezonní pastevecké osady. Také pozvolna opustíme subtropickou krajinu a vejdeme do oblasti deštného lesa. Tento trek je můj 7. v Nepálu. Mám zde již řadu přátel a vždy jim dám možnost přivýdělku. Čekají na to a já se zase mohu lépe věnovat natáčení. Závěr etapy nám přijde docela záživný. Ale cestu nám usnadnila a zkrátila místní znalkyně. Po ubytovací anabázi si připijíme na krásně prožitý den. Ale tento každodenní rituál má i zdravotní důvody. K večeru se jdu podívat mezi zdejší obyvatele.
Vždy je to pro mě velký zážitek. Třetí den treku má být nejnáročnější. Necelých 1500 výškových metrů strmých schodů to alespoň slibuje. Trek Makalu je vůbec považován za jeden z nejtěžších v Nepálu. Zatím je asi proto výrazně méně chozený. A to zase souvisí se slabší infrastrukturou. Technické problémy však nečekejte. A hlady taky trpět nebudete. Po Taši Gaon čekejte jednoduše zařízené lodže a výše jen sezónní pastevecké osady. Ubytovny jsou zbudovány z vlnitého plechu a překližky. Ve vyšších plohách proto může v místnostech i mrznout. Ale přátelská povaha Nepálců a úžasná příroda vše kompenzují. Během základních informací, které jsem zde uváděl, jsme vystoupali do výšky 2900 metrů. Závěr etapy je zvláště vydatný. Ty nešťastné schody, ale na druhé straně výrazně zabraňují erozi. Před koncem etapy je tu konečně kousek rovné plochy a zbývá se už jen ubytovat. Ubytování je zde ještě skromnější než v nižších polohách. Než vyrazíme do čtvrté etapy, vybíhám na nedaleký výběžek užít si východu slunce. A hned ráno jsou zde další schody až k rozhledně s krásným výhledem. Odtud konečně uvidíme naši horu Makalu. Od rozhledny vede trek po hřebeni do sedla Khumrula s výškou téměř 4100 metrů. Z cesty jsou nádherné výhledy na řetězec himalajských velikánů, kterému vévodí 8000 Kanchenjunga. Ze sedla poněkud klesneme k jezeru Sonopokary, abychom si v zápětí mohli vychutnat další vydatné schody do sedla Shiptonla. Útulna v Shiptonla je drsná, tmavá chýše s ještě drsnějším, ale vlídným starostou této špelunky. Ale najedli jsme se s chutí a bez následků. Po obědě sestupujeme k jezeru Kolopokary a od něj vystoupíme do sedla Kekela. Ze sedla nás již čeká jen sestup do cíle dnešní etapy. Zároveň tímto vstoupíme do národního parku Makalu Barun. Zdejší budova budí moderní dojem. K naší velké radosti má i splachovací záchod. Ten ale přes noc zamrzá a ráno je plný extrementů. Naštěstí tu mají náhradní, ten klasický. Nevšude jsou vymoženosti civilizace vhodné. Dnešní ráno zahájíme sestupem, a to do údolí řeky Barun. Výjimečnost přírodní scenérie během sestupu podtrhuje bujná zeleň mlžného lesa v kontrastu s bělostnými vrcholy hor.
že jsme to, aby to poslali těm panům. Dříve než spatříme vlastní řeku, slyšíme hukot její peřejí. Začátek údolím řeky je nepříjemný. Musíme se zde vyrovnat s náročným terénem po sesuvu skalnatého svahu. V jednom místě zbíhám s Birmanem z cesty, abych byl tomu divadlu blíže. V Pematang Tea Houseu se stavíme na oběd. Zítra vystoupáme do vyšších poloh nad 4400 metrů nad mořem. Aklimatizační pauzu využíváme k návštěvě místní feraty. Ferata vede do jeskyně, která je výše ve svahu. Jištění je zde velmi pofiderní a spoléhat na něj nelze. I takto zde lidé žijí. Kluci mají k večeři taky jak jinak dalbát. Ráno vyrážíme dál směrem k naší hoře. Na noc se stavíme v Tea Houseu, kde chatařem je šerpa, který má na kontě nespočet 8000
včetně K2 a Makalu. Sezonu tu tráví v této vysoké nadmořské výšce se ženou a s úžasným klučinou. Ráno vstávám o něco dříve, abych nepropásl okolní hory ozářené ranním sluncem. Pokud všechno půjde dobře, dojdeme dneska do základního tábora pod Makalu. Vcházíme do říše věčného sněhu a ledu, která nám bere dech. Stůl k obědu jsme si prostřeli v klínu hor v pastevecké sezonní osadě Serzong. Krajina teď rychle nabývá na dramatičnosti. Děsivá stěna hory Tutce budí respekt. Stoupání je v těchto místech pozvolné, ale přesto postupujeme pomalu. Naše tempo zde pro změnu ovlivňuje vysoká nadmořská výška, která se blíží k 5000. A Makalu se nám zde konečně odhaluje v celé své velikosti a kráse. Makalu je 5. nejvyšší hora světa. Makalu znamená velký temný jako jedno z jmén boha Šivy. Na žádném jiném treku k 8000 se nepřiblížíte k hoře tak blízko. Připadá nám, že stojíme přímo pod její jihozápadní stěnou. Stmívá se, z komína se kouří, budem se ohřát. O teplo a pohodu se nám stará další z významných šerpů. Chybějící dříví v těchto polohách nahradí jačí trus. Ještě několik fotografií s naším doprovodem a otáčíme zpět. Naše kroky nás povedou stejnou cestou, jen opačným směrem. Po hodině chůze se nám nabízí pro nás nevšední podívaná. Ty král. Já jdu, já jsem dá další. Já jdu. Mezi námi a lavinou bylo jen mělké údolí. O oběd se dělím s malým šerpou. Maminka se na nás za to z okna zlobí.
V naší již známé osadě přenocujeme i cestou zpět. A opět jsme v místech poznamenaných sesuvem půdy, kamení a skal. Toto náročné místo nás rozhodně zpomalí. Od koryta řeky Barun nám pak začíná namáhavý úsek cesty až k místu našeho noclehu v Tihauzu do Bate. Co jsme si sešli směrem k Makalu, si nyní vyjdeme cestou zpět. Ráno nás čeká před chatou sněhová pokrývka a stále sněží. V sedle Shipton řešíme situaci. Můžeme zasněžit, ale úplně to musíme... Možný to je, sestup nám šel dobře. Minimálně, no. Já myslím, že mám po straně v kapse. Celou dobu treku jsme bez signálu a tak předpověď počasí neznáme. Proto se raději rozhodujeme vynechat noc v Kongma a sejít až do Tashigaon. Téměř 2500 metrů sestupu a do toho 770 metrů stoupání nebude úplně zadarmo. Ale jsme si jistí, že na to všichni máme. Etapa nám zabrala 8 hodin chůze, ale jsme v bezpečí v Tashigaon. Ráno v Tashigaon stále prší, ale s ubývající výškou se otepluje a za chvilku jsme v pouhých tričkách. Do cíle treku nám zbývají necelé 3 hodiny pohodové chůze. Trek ukončíme o etapu dříve, a to v obci Seduva a ne v obci Num, ve které jsme trek zahájili. Na cestu do Katmandu využijeme auto a letadlo. Ještě doplním, že do základního tábora pod Makalou jsme nastoupali 5700 výškových metrů a celý trek nám zabral 12 dnů. Ještě kousek a naše dobrodružství končí. Po dlouhém treku se vždy v Katmandu rádi stavíme v příjemném prostředí české restaurace. A pokud hledáte spolehlivou agenturu, tak na základě 7leté zkušenosti rád doporučím Trekking Team Group.